to je gol. Jendo. Je! Jendo dává špíky. To bude pěkný sestřih. Večer rozpráv. To bude v dohráno. Ještě! Ty vole! Ty vole, si je stělit, ty vole! Na jedné a druhé straně, ty vole! Jsem to viděl tak jasný? To křík asi taky, vole. Je, ty vole, jděte do Holandska všichni, ty vole, na dřeváky, vole! Jsi do prdnu, ne? Byl za půlkou jen do ještě, ty vole. Zkusí. A pojď! To jsou Verduny, ty vole! Dobře. Jendo, vracej se, ty lebro. Dobře. Tutovky, vole, kuci, tutovky. Jendo, jestli nemůžeš, já ti vystřídám, ty vole. Já to zapomněl počítat, já jsem byl strašený hrou. Bych to taky tak viděl. No!
patrně tam, vole. Do kolena ho kopni. Dobře. Ty vole. Dobře. Byl? Zamávej. No, 2-1. Ono šancí bylo hodně, ale gólu málo. Málem trojka. Jo! Koksák. Mám to. Dva kuci. Ruka, vole! To, ty vole, to mě zabilo. Já hrozně citlivou špičku, ty vole, totiž. Dej mu ještě jednu! A ty tvoje ruce bajláku jsou přes příliš už, vole. Není, vole, no. Ty vole, to mi nedělejte tohle, ty vole. Doufám, že to nahrává, ty vole, tohle to musím jít, vole. Asi jo, vole. Asi jo. To už je na desítku. Nekecej! Já myslím, že byl gól. Nebyl, jo. Dobře.
první, z první! Čas. No! Nekecej! To je tak na bránu tohle, ty vole! To je tak. 3-3. Nachomejte jeňo, ty vole. Ale že chtěl dát koksí měřit v gola prdelí, to tam taky bude. Ty vole. Zkusí. Kurva berle. To je zbrklý. To je zbrklý kuci, vole. Kamikaze, vole. Thank you.
jsou Verduny. No! To je 10. Můžeš na tom křesle tady, ona má kolečka. Jsou pěkně zalezlí ty bílí. První! Zemi, kuci. Chcete, kdo dá gola vyhrál, jo? No kopně tam, je! Jedem. Je, to mi nekecej! Jedna na středu. Thank you.
Jo. Dobře. Šuráci. Dobře. Se nahrává tohle. Tak hlavně, že jste si zabíhali, kluci. Ale to ve fotbale nemůže být posunutá brána, ne? No. A hlavně, nevíš, jestli vylešel zase ručičky. My taky nehrajeme fotbal, jo. Dej mu to na zadek, vole. Sakra, věku. No. 9 pryč.